Co přinesl uplynulý týden na jih Čech, dozvíte se právě teď. Začíná přehled zpráv Jihočeské televize. Nová křižovatka na Křižíkově náměstí v Táboře je v provozu téměř 2 měsíce. Chodci si změny pochvalují, ale názory řidičů na propustnost křižovatky se liší. Podle kritiků, kteří stojí v kolonách, semafory uškodily plynulosti dopravy v centru města. Rekonstrukce křižovatky na Táborském Křižíkově náměstí přinesla lidem 2 změny. Chodci dostali nový přechod a řidiči tu navíc mají semafory. Jenže názory lidí na průjezd frekventovanou křižovatkou se hodně liší. Já když projíždím, tak relativně kratší dobu. Já bych řekl, že to je blbě zřízený. Někdo se na křižovatce zdrží jen chvíli, jiný 5, 8 nebo 10 minut. Závisí to na provozu, času, ale také směru, z kterého řidiči na Křižíkovo náměstí přijíždějí. Kolony se tvoří většinou na silnici od Jordánu. Malinko se pomalila doprava směrem od Hráze na Budějovickou. Za to chodcům se změna na světelné křižovatce líbí. Dřív tu čekali, až je někdo z řidičů pustí. Teď je přecházení silnice rychlejší a také bezpečnější. Z pohledu chodce je to určitě lepší a jsem více spokojená. Nevím, jestli je to lepší, ale je to vzhlednější teda, než to bylo. Křižíkovo náměstí moderní proměnu potřebovalo. Někteří lidé jsou ale přesto kvůli dopravě nespokojení. Já to vidím po druhý a nic moc. Tam to bylo lepší, no. Že jsou tu fronty, když jedu autem. Zároveň ubyla parkovací místa. Podle většiny lidí ale rekonstrukce křižovatce prospěla. Jediným sporným bodem jsou semafory. Já se domnívám, že křižovatka, tak jak je světelně řízena, funguje dobře, že jsou tam vlastně všechny směry tak nějak zrovnoprávněny. Vedení města přesto bere stížnosti řidičů na propustnost křižovatky vážně. Co objednal odbor dopravy je posouzení té dynamicky řízené křižovatky těch jednotlivých intervalů. Studie ukáže, jestli se dá propustnost křižovatky zvýšit. Chodník se ale kvůli dopravní situaci rozhodně zužovat nebude. Stavebně ho teďkon upravovat nesmíme 5 let a myslím si, že proto není ani žádný důvod. Město by totiž muselo vracet 8milionovou dotaci. Kolonám v centru Tábora by taková změna stejně nezabránila. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Po celý říjen bude ve Wortnerově domu Alšovy Jihočeské galerie vystaven model sochy Přemysla Otakara II. Autorem je 35-letý František Postl, který se rozhodl vytvořit sochu českého krále a věnovat ji městu k blížícímu se 750. výročí založení města. Otázkou zůstává, zda českobudějovičtí radní dar přijmou. Sochu zakladatele města českého krále Přemysla Otakara II. By České Budějovice rozhodně mít měly, a to na pěkném a důstojném místě. Na tom se shodují radní města, obyvatelé i památkáři. Samozřejmě, teď je to také určitý monument a navíc, že jo, vzpomínka historie. Rozhodně už jen proto, že nás založil a že jsme královské město byli. To piaristické je trošku v ústraní, ale i tak by se tam hodila. Téměř 3 metry vysoká postava panovníka na zhruba 2metrovém soklu, respektive její sádrový model, vznikl v rukou mladého jihočeského sochaře Františka Postla. Jako konečný materiál chce použít žulu. Volba historické postavy byla pro něj jasná hned od počátku. Já jsem vlastně o tom přemýšlel už v Brně, když jsem studoval, tak jsem o tom přemýšlel a už právě vznikla nějaká idea, nějaká ta první skica, protože jsem tady leta vnímal, že tady takováhle socha není a toho zakladatele. František Postl chce sochu panovníka věnovat městu k blížícímu se 750. výročí založení Budějovic, jenomže ve vzduchu zůstává jedno velké ale. Podle památkářů postup není zcela běžný. Iniciativa při tak významném počinu měla vzejít z řad občanů nebo radních města. Myslím si, že ten vlastní podnět ze strany sochaře je dobrý, je určitě chvályhodný, ale myslím si, že takto významná záležitost by se měla řešit formou veřejné soutěže, aby se skutečně našel konsenzus a to nejlepší řešení. Řečený král železný a zlatý založil Budějovice před téměř 800 lety a socha jemu věnovaná by měla město zdobit další staletí. Možná taková socha je na dalších 800 let. Teď to trochu přeháním, ale všichni dobře víme, že například Samsonova kašna v Českých Budějovicích je stará přes 300 let. A je to pořád skvělé dílo a předpokládáme, že ještě několik set let vydrží. Zda město dar přijme či nikoliv a na jaké místo by případně socha směřovala, rozhodnou radní 16. října na radě města. Sádrový model si můžete prohlédnout ve Wortnerově domu Alšovy Jihočeské galerie do konce října. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. I na jihu Čech se chatové oblasti začínají příchodem chladného počasí postupně vylidňovat. Chataři a chalupáři využívají posledních slunečních dnů k návštěvě svých letních sídel. Než je ale na zimu definitivně opustí, neměli by podcenit jejich důkladné zabezpečení. Ranní mrazíky a teploty kolem nuly začaly v posledních dnech chataře a chalupáře ve velkém vyhánět z letních sídel.
Už zanedlouho budou chatové oblasti až do jara téměř vylidněné. A právě na tuto chvíli čekají zloději, kteří si na cizí majetek pomalu brousí zuby. Policisté pravidelně navštěvují rekreační oblasti, zejména v těch měsících, kdy už samozřejmě nejsou osídleny tolik chataři a chalupáři. A těch případů vloupání do chat a chalup řešíme mimo sezónu, chatařskou a chalupářskou několik desítek ročně. Lidé by proto zabezpečení chat a chalup rozhodně neměli podcenit. Odvést by odtud měli zkrátka vše, co může zloděje přilákat. Máme tam televize, DVDčka, je to docela cenná záležitost, takže to radši berem s sebou domů. Pokud nechcete svou chatu nebo chalupu na zimu kompletně vystěhovat, pak policisté doporučují pořídit seznam, popřípadě i fotografie a výrobní čísla všech důležitých cenností. Je to potom důležité pro policisty při případném hledání odcizených věcí. No, osobně jsem to nezažil, ale několik chat tady ve okolí samozřejmě bylo vybraných a přes zimu se do nich nastěhovali nezvaní nájemníci. Je proto dobré zajet chatu v průběhu zimy raději zkontrolovat. Ne všichni ale mají takovou možnost. Řada lidí se sem znovu vrací až s příchodem jara. Mnozí z nich pak bývají překvapení, co všechno jim z chaty zmizelo. Pokud už se stane, že přijdete na to, že se vám někdo do objektu vloupal, je důležité do něj vůbec nevstupovat a zavolat policii. Pokud byste do objektu vstoupili či začali uklízet, tak ničíte stopy, které policistům vlastně pomáhají při pátrání po pachateli. Petra Říhová, Jihočeská televize. O desítky kilometrů v hodině se už v příštím roce zvýší rychlost vlaků na trati České Budějovice Volary. Železniční trať podél Lipna totiž projde rozsáhlou rekonstrukcí. Plánované opravy se týkají především zabezpečovacího zařízení u přejezdu a rekonstrukce nástupišť. Práce začnou na jaře a potrvají až do podzimu. Lidé ze Zářečí u Bechyně postižení povodněmi si rozdělí víc než 500 000 korun z veřejné sbírky. Celkem jde o 26 domácností, které v červnu zasáhla velká voda z Lužnice. Obyvatelům Zářečí pomůže i dotace z Ministerstva pro místní rozvoj ve výši 300 000 korun. Částka se rozdělí mezi 10 domácností, ve kterých povodeň poničila nejen objekt, ale i byt. Nové obchodně společenské centrum Rožnov chce v této městské části Českých Budějovic vybudovat developer Josef Nováček. Majitel pozemků na Děkanských polích představil svůj záměr. V Rožnově by rád postavil několik budov, do kterých by lidé chodili nejen nakupovat, ale zároveň se i bavit. Louka naproti základní škole Ludvíka Kuby v jižní části Českých Budějovic. Právě tady by mělo vzniknout nové obchodně společenské centrum Rožnov. Pozemky vlastní Čechokanaďan Josef Nováček. Podmínka je, že to centrum musí být v měřítku Rožnova. To znamená, že by budovy centra měly být nižší a střední velikosti, stejně jako okolní zástavba. Aby to fungovalo, tak je to třeba, aby to pasovalo do Rožnova, aby se tam hodilo. Josef Nováček má k místu vztah. Jeho děda byl v Rožnově sedlákem. Podnikatel tu chce postavit obchodní centrum, aby lidé z Rožnova nemuseli pro každý větší nákup jezdit přes celé Budějovice. Současný plán je teďka, že by tam byl jeden obchod, potravinářský obchod, tak v nějaký menší střední velikosti. V návrhu počítá s dalšími třemi nižšími budovami. V nich by byly malé obchody, například vinotéka, ale také zubní ordinace, služby pro občany nebo knihovna. Si myslím, že tady ta lokalita jakoby mrtvá zóna. Já jako proti tomu nejsem, jo, že bych jako proti tomu byl, když by tady něco udělali poblíž. V centru má být kruhový objezd s malým náměstím a počítá se i stočnou pro trolejbusy. Nákladní auta budou mít do ulice Ludvíka Kuby u školy vjezd zakázán. Aby prostě to jezdili menší auta a tím se nezvyšovala vlastně hluk. Podle návrhu vznikne v Rožnovském centru také odpočinkový park s hřištěm. Josef Nováček o tom mluvil s ředitelem školy. Jsme rádi, že jsme byli osloveni, můžeme se vyjádřit, jaké tam bude hřiště, jaké tam budou hrací prvky, kde by to mohli žáci naší školy využívat. Developer získal od stavebního úřadu územní rozhodnutí. Připomínky lidí z Rožnova bere vážně. Nemusí mít obavy, že tam vznikne něco, co by poškodilo ráz Rožnova. Na projektu obchodně společenského centra pracuje budějovický ateliér 8000. V Rožnově se začne stavět do roka, nejpozději do 2 let. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. S nevlídným podzimním počasím každoročně stoupá i riziko chřipky a nachlazení. Lidé by proto měli více dbát na zvyšování obrany schopnosti a na posílení imunitního systému. Pomoci může dostatek vitaminů nebo očkování. Rýma, kašel a bolest v krku. Tím se v tomto období projde většina z nás.
Chřipka se podle lékařů vyskytuje celoročně, na podzim a v zimě, ale nemocných pochopitelně přibývá. Nejlepší je proto zalézt do postele a pořádně se vypotit. V případě přecházení je velmi pravděpodobné, že člověk může dostat zápal plic. V posledních 4 letech toto zaznamenáváme velmi často a ti lidé potom vlastně jsou hospitalizováni u nás v nemocnici a s dalším postižením, například postižení srdce. Pokud se chceme opakovaným infekcím vyhnout, pak se o své tělo musíme především dobře starat. Zdravý životní styl, to znamená vitamíny, forma ovoce, zelenina je asi nejlepší, ale když pacient chce koupit si ten vitamin C jako doplněk, je to vhodné. Na alkohol a cigarety tedy můžeme rovnou zapomenout. K otužování určitě přispěje například sauna. Chce to pravidelný pohyb i dostatek odpočinku. Před tolik obávanou chřipkou nás ale může ochránit také očkování. Teď je nejvhodnější doba zahájit očkování proti chřipce. Očkovací látka již v České republice je k dispozici a vlastně případní zájemci mají možnost zvážit toto očkování a nechat se naočkovat. Vakcína začne působit zhruba 14 dní po aplikaci a na celou zimu bohatě postačí jedna dávka. To očkování vlastně má chránit proti nákaze chřipkou a ono nemusí mít 100% účinnost, ale má se za to, že vlastně to očkování ochrání většinu lidí před komplikacemi a o ty právě jde, protože komplikace je to, co zabíjí lidi vlastně v případě onemocnění chřipkou. Rizikovou skupinou jsou samozřejmě seniori nebo lidé s chronickým onemocněním. Těm očkování proti chřipce hradí pojišťovna. Ostatní zájemci si ho musí hradit sami. Cena jedné vakcíny se pohybuje od 200 do 300 korun. Petra Říhová, Jihočeská televize. Rozsáhlá rekonstrukce západního křídla se dočká nemocnice v Táboře. Pacienti se mohou těšit na moderní ambulance, nový výtah i obměnu lůžkové části. Práce na rekonstrukci začnou už v průběhu října. Hotovo by pak mělo být na přelomu února a března příštího roku. Na Jindřichohradecku onemocnilo 15 lidí enterovirovou meningitidou. U několika dalších pacientů se nemoc nepotvrdila. Meningitida zasáhla většinou mladé muže. Několik z nich skončilo na neurologii a dětském oddělení Jindřichohradecké nemocnice. Infekční onemocnění postihlo i hráče a funkcionáře hokejového klubu Vajgar Jindřichův-Hradec. Karanténa končí v neděli 13. října. V blízkosti Temelína vrcholilo v pondělí bezpečnostní cvičení Safeguard 2013. Armáda a policie nacvičovaly ochranu jaderné elektrárny Temelín proti teroristickému útoku. Vlastní připravenost si ověřili při různých akcích ve spolupráci s ostrahou elektrárny. U Temelína se v pondělí střílelo. Dva útočníci se pokusili probít přes kontrolní stanoviště armády. Vojáci a policisté totiž nacvičovali ochranu jaderné elektrárny před teroristy. Nebezpečná situace je i ta, na kterou nejsme úplně cvičení, to znamená ty možnosti teroristických útoků, bombové útoky a podobně. Zásah proti teroristům byl nejakčnější ukázkou ochrany strategického objektu, kterým jaderná elektrárna rozhodně je. Podle mě cvičení je velmi přínosné, protože jedna věc je plánovat něco na papíře a druhá věc realizace v praxi. Vojáci zajistili prostor, přivolali posily a pomáhali zraněným. Policisté měli při útoku na elektrárnu jiný úkol. A policisté v neprůstřelných vestách se samopaly, by se okamžitě vydali teda po horké stopě, jak my říkáme, a pátrali by po útočnících. Armáda a policie spolupracovali při kontrole podezřelého vozidla. Na sedadle se objevil balíček, ve kterém mohla být výbušnina. Na místo proto dorazila zásahová jednotka s pyrotechnikem. To cvičení je pro nás nové v tomto, protože nikdy v terénu a u jaderné elektrárny jsme s armádou České republiky necvičili. Do 4denního cvičení v okolí jaderné elektrárny se zapojilo celkem 180 lidí. V pohotovosti byla ostraha Temelína, policisté Stýna nad Vltavou, ale především armáda. Tohoto cvičení se nám zúčastnila zhruba 100 vojáků, z níž převážná část byli příslušníci roty aktivních záloh. Na kontrolním stanovišti před elektrárnou se procvičili v 5 různých situacích. Ukázky sledovali starostové okolních obcí a další hosté. To cvičení, kdyby opravdu bylo v reálu, tak by jaksi ta intenzita byla podstatně větší. Při prvním společném cvičení byla ale důležitá hlavně spolupráce všech složek v čele s operačním střediskem. Jaderná elektrárna Temelín potřebuje jako strategický objekt výroby energie nejvyšší ochranu. Že z toho cvičení pro nás vyplývá několik závěrů a námětů na to, jak zlepšit připravenost.
Cvičení se odehrálo mimo areál Temelínské elektrárny na účelových komunikacích. Řidiče, kteří projížděli kolem Temelína, proto akce neomezila. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Propojení vědy a výzkumu nabízí nová naučná stezka ve Vodňanech. Témata, kterými se výzkumníci na fakultě rybářství a ochrany vod Jihočeské univerzity zabývají, přibližuje pětice soch s informačními tabulemi. Dřevěné a kovové sochy na nové naučné stezce okolo Mlýnského náhonu vytvořili mladí sochaři pod vedením Matěje Hájka. Omega-3 kapr, který se podepsal na zvýšení kvality masa a pomáhá v prevenci proti civilizačním chorobám, patří k velké chloubě Fakulty rybářství a ochrany vod Jihočeské univerzity. Tamní výzkumníci totiž vyvinuli krmnou směs, díky níž se zvýšil obsah omega-3 masných kyselin v kapřím mase. Teď se kapr dočkal svého zvětšnění a důstojného místa hned v těsné blízkosti fakulty. Půl tuny vážící a skoro 4 metry dlouhou dřevěnou sochu vytvořila výtvarnice Josefína Jonášová. Pojela jsem ho jako takovou houpačku, že to bude atrakce zároveň pro děti, že je to vlastně rozfragmentovaný na 4 kousky a skrz to tělo bude jedna kláda, která bude tvořit houpačku. Myslím, že málo kdo v tom pozná omega-3 kapra, ale to je zároveň i cílem té stezky, aby to nebylo polopatické, ale aby to nutilo lidi k přemýšlení, k propojování. I další sochy na 3,5 kilometru dlouhé trase upozorňují návštěvníky na vědecké aktivity fakulty. Patří k nim i výzkum Vizi velké, největší jeseterovité ryby na světě. Nacházíme se u brán genetického rybářského centra, kde Vizi chováme a organizujeme tady vlastně záchranné chovy. Protože pravý kaviár se vyrábí z jeseteřích jiker, neboli z vajíček, a díky tomu i populace jeseterů ve volné přírodě rapidně poklesly. Jeden i z cílů výzkumných účelů je, aby se kaviár mohl dělat z takových ryb, aby přitom nemuseli zahynout, aby nemuseli být zabity. Dlouholetou snahu vědců o záchranu raka říčního přibližuje další zastavení věnované tomuto kriticky ohroženému druhu. Raka říčního z kovu vytvořil sochař Tomáš Skála. Voda a její důležitost pro vznik a uchování života se stala inspirací pro vznik plastiky Terezy Honcové. Poslední zastavení znázornující biomonitoring najdeme v romantickém prostředí u vodňanského rybníka. Abstrakci výzkumu za pomoci seker a pil tu ze dřeva vytvořili Julius Reichl a Matěj Hájek. Zaměřuje se zejména na sledování vlivu cizorodých látek ve vodním prostředí. Na nové naučné stezce nebudou chybět i netradiční lavičky ze dřeva a žárové ocely. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Obrovský zájem lidí přispěl k záchraně opuštěného čápa. Mládě zůstalo bez rodičů na hnízdě v Pištíně na Českobudějovicku. Díky webkameře Písecké lesnické školy studenti zjistili, že mladý čáp neumí létat a potřebuje pomoc. Záchranná akce skončila jeho odchytem. O čápa se postarali zaměstnanci zoo Ohrada v Hluboké nad Vltavou. Tohle je mladý čáp, kterému lidé zachránili život. Teď je v záchranné stanici na Hluboké a daří se mu dobře. Ještě před měsícem mu ale hrozila smrt. Naštěstí čápa v Pištíně pozorovala kamera Písecké lesnické školy. Jsme zjistili, že rodiče i starší mládě hnízdo opustili. Takže mládě to malý zůstalo samotné na hnízdě. Rodiče a jeho větší sourozenec totiž na konci srpna odlétli na zimu do Afriky. Ono u čápu to je tak, že potom neodlítá celá rodina najednou, ale ty dospělí odletějí prostě zvlášť od těch mláďat. Nejmenší čáp z rodiny zůstal v Pištíně nakonec sám. Nemohl si ani obstarat potravu. Mládě bylo takové menší než ty ostatní, neumělo ještě létat a prostě asi by nejspíš na tom hnízdě zahynulo. Díky webkameře a projektu lesnické školy sledovali čápa na internetu lidé téměř z celé Evropy. Ptali se, co s ním bude a jestli ho zachrání. Chodili nám maily z Polska, z Maďarska, z Velké Británie, ze Slovenska i z Čech. Začátkem září se proto u hnízda v Pištíně rozjela ostře sledovaná záchranná akce. Těžko bychom se tam dostali sami, bylo to součinnosti s místníma hasičema, který nám půjčili plošinu. Dostali jsme se k tomu hnízdu a mládě jsme sundali. Osud čápa zajímal i starší paní, která bydlí v domu hned vedle hnízda. Dalo vám ho líto toho čápa? No to víte, že jo, já se s ním šla ještě do auta rozloučit. Hladového čápa převezli do stanice pro handicapovaná zvířata v zoo na Hluboké. Tady ho nakrmili a ubytovali v zimovišti. Teď už vypadá dobře, ovšem zatím samozřejmě na zimu ho takhle pustit nemůžeme. Záchrana čápa potěšila hlavně studenty Písecké lesnické školy. No samozřejmě všichni jsme byli rádi, protože čápů se v letošním roce nedařilo. Kvůli studenému a deštivému jaru přežilo v kraji sotva 20 letošních mláďat. O to větší je teď zájem lidí o zdraví čápa z Pištína. Zajímají se o něj nesmírně, protože právě to bylo na tom internetu. V zóna Hluboké zůstane čáp do jara. Když se mu bude dařit a naučí se lovit potravu, vypustí ho zoologové do volné přírody. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.
A to je od nás vše. Budu se těšit opět brzy na viděnou. Potřeby pro zahrádkáře, kutily a stavebníky. Moda Show. Receptář s Přemkem Podlahou. Alternativní životní styl a ezoterika. To je podzimní hobby od 17. do 20. října na výstavišti v Českých Budějovicích. Využijte příležitosti a zakupte si u nás výhodně materiál pro stavbu vašeho rodinného domku. Jsme specialisté na prodej zdících materiálů, především systému Proterm. Více na www.stavebniny.cz. Přijďte si vybrat nejprodávanější japonský vůz na českém trhu. Suzuki SX4. Autostart České Budějovice naproti KD Vltava. Tuzemák. Rozumně uložená měna. Top Design. Nejlevnější kožené sedací soupravy. Top Design. Nejširší výběr sedacích souprav s různými designy potahů. Top Design. Nejlevnější kožené a textilní sedací soupravy. Top Design. Kůže za cenu textilie. Top Design. O-Centrum v Husinci nabízí instalatérské a topenářské zboží, vybavení koupelen, betonové výrobky a dlažby, kanalizační a odvodňovací systémy. Najdete nás také v Českém Krumlově, Jindřichově Hradci, Písku a v Českých Budějovicích. Vybavení i větší šanci na získání pracovního uplatnění teď mají žáci i studenti střední odborné a vyšší odborné školy v Sezimově Ústí. Díky dotaci z operačního programu ROP Jihozápad zde bylo dokončeno dlouhodobě budované pracoviště moderních technologií. Mohli jsme rozvinout jeden velice významný sektor nebo jednu významnou složku, a to je hlídání a kontrola jakosti. Pracoviště moderních technologií je vybaveno 5 výukovými stroji, které při praktickém vyučování využívá více než 200 žáků, převážně 3. a 4. ročníků. Tohle je přístroj na korekci měření, nástroje teda. Můžeme si zjistit, jak je nástroj opotřebený, jak vypadá, jak je se nabroušený správně. Tady provádíme kontrolu měření, zkoušíme vlastně přeměřujeme všechny ty součásti, umí to i skenovat vlastně ty části, že nemusíme projíždět přes všechno. Hlavně jim to přiblíží celé to pozadí moderního světa. Najednou jim přiblíží, že vše kolem nás je v podstatě obklopeno technikou, která propojuje informační technologie, strojírenství a elektrotechniku. Celý projekt byl zaměřen právě na využití moderních strojírenských technologií při praktické výuce ve všech strojírenských i elektrotechnických oborech. Jeho celkové náklady přesáhly 5 milionů korun. Dlouhodobě evidujeme poptávku po absolventech technických oborů a nejenom to. Pro podniky, jeho české podniky, potenciální zaměstnavatele je důležité i to, aby ze škol vycházeli absolventi, kteří už při své výuce přijdou do kontaktu s moderní technikou. V rámci regionálního operačního programu Jihozápad bylo v Jihočeském a Plzeňském kraji podpořeno celkem 74 projektů, přičemž v Jihočeském kraji bylo zrealizováno nebo je podpořeno 36 projektů a v kraji Plzeňském 38.
celková míra dotace na všechny projekty činí necelou 1 miliardu korun, přičemž nejvyšší dotaci v rámci rozvoje školství získalo gymnázium Vítězslava Nováka z Jindřichova Hradce, dotace činila téměř 27 milionů korun a v kraji Plzeňském získala nejvyšší dotaci střední škola v Horní Břize a dotace činila 34 milionů korun. Narodila se v roce 1989 v Praze. Jejím velkým snem byl balet, kterému později zabránily zdravotní potíže. Většina lidí si ji pamatuje hlavně z nekonečného seriálu Ulice, kde stvárnila roli Adriany, vnučky Vlastimila Peška v podání Rudolfa Hrušinského. Pak se ale dala na dráhu modelingu, kterým se převážně živí dodnes. Herečka a modelka Dominika Karlčková. Co se vám vybaví, když se řekne Jižní Čechy? Jižní Čechy, tak měla bych říct Budějovice, předpokládám. Ne, já se přiznám, já mám celou rodinu na Moravě, takže já jsem buď v Praze nebo tam, takže tenhle kraj se mi jako vyhýbá celkem, no. Jaký jsou podle vás Jihočeši, když je tady pozorujete, vidíte? Tak příjemní lidi, Češi celkově jsou fajn, jako až na nějaké výjimky, na nějaké jako horší vlastnosti, ze pár by se našlo, že, ale jinak jako si myslím, že jsou fajn. Kdy jste se naposledy radovala jako malá holka? Když jsem se radovala jako malá holka, minulý týden na koupališti, když mi můj muž koupil hopík. Váš největší trapas? Ježišmarja. Trapas, tak co se týká nějakých společenských fópa, tak jsem jednou přehlídla na celkem jako významnou akci dress code, což jako nebylo úplně vhodný, no, ale tak ustáli jsme to s nadhledem. Kdy jste naposledy překonala strach? Když jsem překonala strach, tak já jsem celkem silná klaustrofobička, takže já v podstatě pokaždé, když musím někde být a hemany, jsou tam schody, tak se musím jako ovládat, no. Co vás dokáže opravdu vytočit? Vytočit? Jakákoliv křivda, když se někdo stará o věci, o který nemá, když se vám někdo plete do života, vykládá nesmysly, tak na to se ještě úplně nedokážu poznést, no. Kdy jste se naposledy nahlas zasmála? No teď dlouho ne, protože já jsem teda na antibiotikách a měla jsem zánět hlasivek, takže jsem vůbec ráda, že mluvím. A možná jako už bych neměla tolik, protože tu vyprávím celý den, takže se nějak moc nesměju teďko. Je něco, co doopravdy neumíte, na co jste vyloženě levá? Neumím žehlit. Ne, opravdu. Neumím. Prostě vyžehlím, ale velmi, velmi, velmi špatně. A já celkově nejsem jako moc manuálně zručná, teda se přiznám. No, to mě minulo. Malovat neumím, absolutně ne. Ve 3 letech naposledy sluníčko rozpilo se mi, mám z toho trauma do dneška. Kdybyste mohla být na jeden týden kýmkoliv na světě, kým byste chtěla být? To já nikdy neměla tohleto. Já jsem ráda, že jsem já a myslím si, že každý by měl být svůj a nikdo nějak jako se nechtít do nikoho převtělovat. Čechy, harmonie zážitků. Potřeby pro zahrádkáře, kutily a stavebníky. Moda Show. Receptář s Přemkem Podlahou. Alternativní životní styl a ezoterika. To je podzimní hobby od 17. do 20. října na výstavišti v Českých Budějovicích. Máte problém na silnici? Ne každý vám pomůže. Vaše nehoda, naše starost. Spolehněte se na nejsilnější partnery pojišťoven. Potřebujete zaměřit rozdělení pozemku? Vyznačit věcné břemeno anebo geometrický plán nutný ke kolaudaci vašeho domu? Firma GeoJK vám poskytne široké portfolio geodetických prací na jihu Čech. Obraťte se na profesionály. www.geojk.cz